Tenhle pořad ti už několik let přináší Jägermeister. Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. Dobrý večer. Ty, Rafane, nemáš po ruce nějaký sandwich? Budu mít jako... Ty narážíš furt na to jméno, že jo? Kitána Savage. Savage. Říkám to dobře? No to si jako teď správně. Jsem to řekl, že jo? Ano, Kitána Savage. To mě učila pořádnou výslovnost, protože pro mě to je samozřejmě Klárka. Klárka pochází z Čech, ale žije v Miami a různě Mexiko, jako Anglie. No a je to raperka, ale hlavně má taky takový zvláštní style, jako. Na naše poměry. Má tak jako hodně velký. Musel do práce, nespím po nocích, abych mohl spát, chci. Jdu do toho všechno, abych nemusel doplácet. No, bude to zajímavý rozhovor. Velký talent, že? Jestli ty Klárku, tak já Pavlika. No tak jo. Pavlika Bedana. On je taky velký. Jí hodně sendvičů, ne, jí hodně, ale ne sendviče, protože je kulturista. A potřebuje žrát a potřebuje to vykrmit celý. A... Těším se. Fakt jako, že to uvidíš pořádnýho chlapa. No, tak jako já mám dneska DJ Black Angelica. Ona teď jako skončila turné se Zmaniakem. Je nejnovější, myslím, že, nebo možná i první žena do stáje Big Boss. A dneska bude tady se mnou pokecat spoustu různý věci. Maka držku někde nemá daleko od kurev. Dělat každou mrku pro pasku pětřema turek. Všechno pro prodej fejkový věci jako turek. Intrigy zapomněli, že je pod hlavní turek. Kam jsem se dostal, je můj... Super, to byl zajímavý díl. Jdeme na to. Jídlo sebou. Čau. Dneska tady mám na rozhovor Pavla Bedana. Po 3 letech, Pavle? No, už to budou 3 roky budou asi. Budou 3 roky. Jo, jo. Čau. Ahoj, Bubo, nazdar. Zdravím vás, lidičky, ahoj. Hele, ty jsi byl tenkrát ale poloviční, člověče. Takže za 3 roky jsi dokázal takhle na sebe naplácat. Kolik máš teď? Teďko mám momentálně kolem 135 kg, no, takže nějakých 20-25 tam asi navrch přibylo, no. 25 kg? Jo, tak já se s tím zbytečně jako nepádu, no. Není čas ztrácet čas, víš? To chápu. Hele, ale to by se mezi tím, co jsme se neviděli, povedlo několik věcí. To zásadní bylo asi na Evils v Praze, že jo? Jo, mně se povedlo... Kdy jsi se tak jako ukázal na široký veřejnosti, mi přijde jako, že pro závodník. No, v podstatě předbíhalo tomu vlastně ty 2 roky zpátky, protože to od té doby jsme se neviděli, že jo? Tak v roce 2017 jsem vlastně vyhrál na Evils Prague jako amatér absolutního vítěze. Jako junior jsem vyhrál muže a potom ještě absolutku, takže jsem získal jako profikartu ještě jako junior. No a vlastně dal jsem si dva roky, řekněme, závodní pauzu, abych na sebe dokázal naplácat dostatečné množství masa, abych byl konkurenceschopnej v tom profi, nebo v té profi. A což se mi teda, nečekal jsem, ale povedlo se mi to. A vlastně letos jsem na Evils, ne, v loni, pardon, v roce 2018 jsem na Evils Prague Pro obsadil 4. místo mezi profesionálama, no. To je slušný, gratulace. Děkuju. Hele, a teďka výhledově chceš teda závodit s kolika kily? Nebo takhle, řekni nám, z kolika na kolik budeš schazovat? Jo. Takže řekněme, že vrchol toho objemu by se měl držet kolem těch 135-140 kilo. Závodní váha se hrozně blbě odhaduje, jo, ale zatím vlastně s Radkem Neumannem, což je můj trenér, už po dobu těch 2 let, co jsem vlastně získal profikartu, plníme plány přesně tak, jak si řekneme. Radek před 2 rokama řekl, že v první profi závody budu mít 115 kg, bo měl jsem 115 kg, takže věřím tomu, že v roce 2020, kdy mám v plánu další profi závody, kde bych se chtěl vlastně nominovat na Olympii, což je taková naše jako olympiáda, že jo, v tom sportu, tak bych chtěl se nominovat s trošku lepší formou, než jsem měl teď, okolo 120 kg závodní váhy, no, takže nějakých 5 kg masa plus minus na sebe ještě naplácat. Hele, ty už
závodíš docela dlouho, nebo děláš kulturistiku dlouho a je potřeba mít trenéra, víš, jako to už přece musíš mít najít všechny. No, hele, u mě je zajímavý, že kulturistiku dělám dlouho, ale moc jsem toho neodzávodil. Sice, co jsem odzávodil, jsem vyhrál, ale moc jako zkušeností, co se týče těch závodů, nemám. Trenéra potřebuješ. Určitě potřebuješ trenéra. Trenér je hrozně důležitý v tom smyslu, že trenér vždycky bude mít objektivnější pohled na tebe než ty sám. Víráš se každý den třikrát denně v zrcadle prostě. Jo, je to hrozně těžký posoudit, jestli nějaký změně jako došlo nebo nedošlo. Ve finále v průběhu té přípravy se ráno probudíš takovej a za 2 hodiny jsi makovej. Jo, takže tam je to taky hodně variabilní. A vždycky potřebuješ někoho, kdo má více zkušeností a ideálně praxe než ty. Jo. Náš sport není jednoduchý, ani je tam v podstatě to souhrn extrémního množství, že jo, biochemie, chemie, mechanika a tak dále a tak dále. Je to v podstatě vždycky nějaká kombinace a musíš se dostat k té svojí správné metodě nebo respektive k té správné cestě, aby si dostal se tomu maximu, který je v podstatě reálný. Jo, to znamená, když to řeknu laicky, musíš kombinovat správný trénink ke správné suplementaci při správném jídle. Jo, je to prostě souhrn všeho dohromady a to právě je hrozně těžký si dělat sám, no. Spousta lidí si myslí, že to zvládne, ale většinou to tak dopadá na těch závodech. Hele, a takže výhledově by si chtěl tu Olympii a tak a v Čechách to bude co? Nebo přímo jdeš jenom po té Olympii? A... Vždycky, hele, být na Olympii je sen v podstatě každého závodníka, už od dorostenců, nebudem se říct už od dorostenců, prostě Olympie je vrchol, je to strop. A nominovat se na to je v podstatě takový životní sen. Já bych se chtěl nejen nominovat, ale ještě dobře umístit, nebo respektive v budoucnosti dobře umístovat. V Čechách bych rád udával trend, nebo respektive směr. Chtěl bych ukázat lidem, jak by se to mělo dělat, jak by ta kulturistika měla vypadat. Chtěl bych jim ukázat, co to všechno obnáší, prostě to obětování. Ví spousta lidí, bavili jsme se o tom před chvilkou nahoře, prostě jedou si Instagram, jedou si Facebooky, jedou si další ptákoviny. Je to jenom o tom, kdo se dobře vyfotí, kdo použije lepší filtr a závodní úspěchy už jsou dneska v podstatě úplně pomíjivý, víš. A tohle mě trošku vadí, protože ten úspěch je v podstatě zúčtování všech tý dřiny a toho, co tomu obětuješ, že jo. A o tom to všechno je, v každý sport, nebo respektive každý vrcholový sport je o obětování něčeho. Hele, o kulturistice nejenom via sociální sítě, zase za chvíli s Pavlem. A jdeme pokračovat v rozhovoru o kulturistice s Pavlem Beranem. Hele, já jsem někde slyšel názor, že vlastně ty sociální sítě a to, že vlastně chlapi a ženský se na ně umisťujou, ty lidi to vidějí, vlastně ty vaši fans, že jo, a chtějí čím dál tím víc vlastně. Jakože chtějí po vás, abyste byli větší a větší a větší. A že za to, že vlastně je kulturistika tam, kde je, v takovém jako extrému aktuálně, když se budeme bavit třeba minimálně o té Olympii, je tam, kde je díky sociálním sítím. Jaký je tvůj názor na to? Tvůj názor je ten, že ne, určitě ne. Kulturistika se vždycky projevovala tak, jak ji umožnila doba. Jo? Je to, že jo, v závislosti na vědomostech, v závislosti na zkušenostech a ta kulturistika se prostě neustále posouvá, nacházejí se nové věci, nacházejí se nové systémy, nové praktiky a prostě se to neustále, jako každý sport. Když před, řeknu, x let, desítkama roků uběhli stovku za 12 vteřin, tak to bylo super, ale dneska se nikdo nepodívat někoho, kdo to zaběhne za 12 vteřin, prostě chtějí vidět osmičku, že jo? Prostě a když teda, že ti do toho skáču, Arnold řekne teďka, že vlastně ty velký břicha, že vyvalný, že už to není tak jako estetický, jo, hodně on proti tomu bojuje, že jo, korona tý Olympii. Tak je to v podstatě jako pokrytectví, myslíš od něj jako... Nemyslím si, že to je pokrytectví, on má svým způsobem jistou, nebo tak minimálně má svoji pravdu, je to fakt, prostě ty velký břicha už nejsou tolik estetický, ale velký břicha nesou, to je v podstatě taková ta daň za tu extrémní, za to extrémní množství tý hmoty, víš. Prostě potřebuješ utáhnout x kila svalů a svoje kila navíc, to znamená, že potřebuješ i větší orgány, že potřebuješ větší žaludek, sníž toho mnohem víc a prostě to břicho má tendenci být prostě taky větší, uměrně k té postavě. No. Otázkou zůstává, jestli je potřeba, aby to i veřejnost ty velký břicha, nebo když to řeknu, ty vyvalený pupky jako viděla, víš, protože správný kulturista by si ho měl na pódiu umět pohlídat.
Prostě kultur se kaje o pozování, že jo? Takže ve finále pořád, i když nepozuješ zrovna v porovnávání, stojíš někde opodál, pořád seš na pódiu, pořád na tebe koukají jak rozhodčí, tak diváci. Takže prostě pořád být profesionál a snažit se to břicho prostě si pohlídat, aby to bylo estetický. Já mám rád tu brutální, extrémní kulturistiku, to je v podstatě to, jak bych chtěl jednou vypadat, ale zároveň bych rád udržel nějakou tu estetiku. Rozhodně bych nechtěl být obluda prostě na úkor té estetiky. Jo. Tak když řekneme, že třeba existuje nějaký Kai Greene, tak to je třeba obluda? Jo, tak Kai Greene je svým způsobem obluda, ale za mě je prostě špičkový kulturista, no. Bohužel už teda dneska nezávodí, jede si jiný biznis, ale jo, určitě. Ale to je taková genetická třešnička, takových lidí je pár na světě, víš, který prostě mají ten genetický předpoklad k tomu, aby dokonce, nebo nakonec takhle vypadali. Hej, Pavle, a řekni mi, kde bereš tu motivaci na to, vlastně třeba teď 2 roky se zavřít někam v fúzovkách jako do sklepa s těma činkama a celou dobu to jet, moc se ani vlastně neukazovat asi na tom Instagramu, že? Protože to samozřejmě ukazuješ tu aktuální jako nějakou přípravu a tak. To je pro mě nepředstavitelný. No, pro mě je hrozně těžký najít nějaký střed, abych se zavděčil těm mým fanouškům a nějakým způsobem si je udržel v té dlouhé mezeře v podstatě mezi těma závodama. Snažím se jim být víceméně na blízku, na sociálních sítích reaguju na jejich dotazy, na jejich požadavky, na jejich zprávy. Nicméně nejsem ten člověk, který by měl nutkání neustále spát něco ze života prostě na sociální sítě. Dělá mi to poměrně problém. Věřím tomu, že kdybych byl aktivnější, mohl bych mít těch sledujících mnohem víc, jo? Což by bylo zase fajn pro biznis, ale nehodlám nic spát přes svoje pomožmy. Prostě. Jo, jasně. Hey, Pavle, ty jsi teď velký, když jsi v objemu, tak předpokládám, že máš i sílu, protože aby si tam dostal takový objem, tak táháš i velký váhy. Nehraješ si s myšlenkou nějakého třeba jako strongmanství nebo silového trojboje? Hele, strongmanství určitě ne, protože tím, že jsem se stal profesionálem a rád bych zůstal profesionál, tak musím tak přemýšlet i v běžném životě a snažím se vyvarovat jakýmkoliv možnostem, kde by mohlo dojít nějakému zranění. Ono stačí to riziko při tom mým tréninku, na tož ještě se věnovat něčemu takovému. Další věc, když něco dělám to naplno a chci to dělat tak, abych vyhrál. A nemá smysl kombinovat dva úplně, nebo oni jsou si svým způsobem jako podobný, prostě že jo, já taky dřepuju, tahám mrtvý tahy, benchuju, ale trojboj, já mám rád trojboj, mimo jiný jsem se stal 2x vlastně mistrem České republiky v trojboji, ale to jsem si střihnul tak jako mezi přípravama, aby se neřeklo, aby tam nebyla právě ta dlouhá pauza, víš, tak jsem vlastně vždycky jel třeba na závody v trojboji, protože to mám rád zvedám těžké váhy, ale momentálně se mi to nehodí do té přípravy prostě. Takže pro mě priorita ta kulturistika, snažím se nabírat, jezdím větší množství opakování, větší objem, jakoby objemově ty tréninky jsou mnohem, mnohem jiný. No. Tam pro příklad je fajn dřepnout, plásnout 300 kilo jednou, ale pro mě je mnohem užitečnější 250 dřepnout 8x prostě, víš? Nebo něco tak v tomhle smyslu. No. Okay. Hele, kdybyste chtěli takhle vypadat, tak Pavlovi klidně můžete napsat, určitě, že je schopný vás trénovat, určitě, nebo zajít na jeho seminář. A pokud vás nebaví tolik cvičení, tak sledujte Dal Drive. Zajímavý host zase příští neděli od 10 na očku. A Pavle, já díky za rozhovor. Já taky moc krát děkuju, mějte se krásně. Bam! Držko někde nemá daleko od kurev. Dělat každou mrku pro paskop je třeba turek. Všechno pro prodej fejkový věci jako turek. Intrigy zapomněli, že je pod hlavní turek. Kam jsem se dostal, je můj syrovej shit. Žádný ústupky, neúkonej shit. Vlastně jsem se ještě nedostal nikam. Drzej a pokornej, dělám, co říkám. Nasrat na posládko, já nejsem zlatík.